samozřejmě jako junák z Scoutu a Scoutek se především bráníme nějaké demokratické principy a možnost volby rodičů zvolit si pro své dítě takovou předškolní výchovu a péči, jakou si představují a mít možnost výběru nejrůznějších alternativ. A to, co říkal Aleš Sedláček, že v zákoně není jasně definovaná například pravidelnost a četnost, takže předpokládáme, že i tohle by se vztahovalo na naše benjaminky, což je, jsou dětské předškoláci, kdy jsme kvůli velkému zájmu ze strany rodičů v letošním roce otevřeli věkovou kategorii právě pro tyhle děti. Vypracovali jsme pro ně nové metodiky, nový program ve spolupráci s psychologi, s pedagogy a v současné chvíli se obáváme toho, že by přesně regulativa tohoto zákonu dopadla i na nás. A není to jenom proto, že si to myslíme, ale že i taková je i naše historická zkušenost z minulosti, kdy doteďka vedeme spor o majetek z fondu dětí a mládeže, kdy přesně takto byly ustanovené nějaké zákony. A i přesto, že vláda jasně deklaruje institucím a úředníkům, jak mají dělat, tak oni se drží rigidního formalistického výkladu zákona a ten proces je velice zdlouhavý, nepříjemný a vůbec není jisté, jak to dopadne. Takže protože máme přesně takovouto historickou zkušenost už s fungováním institucí a úředníků, se velice obáváme toho, že přesně takhle by to dopadlo i při doslovném výkladu tohoto zákona, který bude schválen.